Američtí vědci zjistili, že každý muž si jednoho dne uvědomí, že je rybář. Pohoda vyšla z mory, teď jsem rybář, moje jméno znáte z novin. Teď jsem rybář pro všechny pražský holky, teď jsem rybář, když mi nebavilo honit. Tak věřím, že se přidáš, ať přední dny či svátky, soboty či pátky, co chytím, pouštím zpátky, všechny dcery, jejich matky, všechny prdelky a zadky. Češky, Aziatky už mě kvůli tomu zatkli, stejně jsem tu zpátky, chytám ryby celkem rád. Jsem rybář, chytám hlavně, než jdu spát. Jsem rybář, dokud mi není 60. Jsem rybář, ryba mlčí, než těká. Jsem rybář. Song Pohorovej rybář je nejlepší letní nadržený song v Československu. Tak buď dobrý a buď rád, že už není zima na centimetr mezi nohama a sdílej ho na svůj Facebook, protože... Můžete se zaregistrovat nákupem oblečení naší nový kolekce, když už je venku takový nadržený počasí. A chlapi, chcete být magnet na ryby? Kupte triko rybář a nemusíte mluvit, který přijde, poklekne sama a bude dobrá.